Je to věnováno kapele, která ještě, no, ještě nevznikla a možná vůbec nikdy nevznikne. A je taková vzpomínka na léta na střední škole. Bylo nám hezky a měli jsme krásnou pleť. Tabáku dým. Začínáme být trochu pod vlivem, i tak o čtvrtej kousek poprosím. Teď je dnes debatu, jsme převážně vážní o naší budoucí kapele. Začínáme být trochu pod vlivem, i tak o čtvrtej kousek poprosím. Jak se to v pořádnému turné sluší. Nebudeme žít z ruky do huby, ale zatím jsme všichni hudebně hluší. Když se tak smějem, hlavama kejváme, budoucnost zdá se nám vážně hezká. Na zlatým okem, hlava se láme, budeme se jmenovat tři vejce do ska. ČTK vydalo zprávu o momentálním stavu doposud neexistující kapely Tři vejce do ska. Desetitisícová základna skalních fanoušků oficiálně vyhlásila týden dlouhý smutek. Chtějí tak vyjádřit pocity ohledně dosavadního nezaložení kapely. Komentář si neodpustil ani David Koller. Sluci jsme se těšili, že budeme poctěni hraním jako předkapela pro Tři vejce do ska. Velikož teď ze všeho sešlo, nenašli jsme sami sílu pokračovat dál a tak končíme kariéru. Lucie tedy končí.